Ty vole! Tady otec roku, opravdu. Mají přece přednost. Přece se nebudou rozlížet. Hele, tady pro kontext, jo. Všimněte si tady té zákazové značky. Vidíte? Nevidíte, že? Jo, takže tady tamhle ta sebranka, která způsobí dvě nehody během 10 sekund, tak ještě bude držkovat, jakože fanoušek jede v protisměru. Neskutečné. No nic, pokračujeme. Každopádně, následující záběr není úplně pro slabší povahy nebo pro milovníky zvířatek. Takže pokud se necítíte, radši to přetočte tak o 10 sekund. Musím se stihnout zelenou. A že to je nějaký přechod? Co jako? Jo, a je to po dlouhé době, co taky něco jako se stalo dobrý. Ty vole. To je čurák, ty vole, tak to, ten bude jasný, ten je už na tom vyfocený, že? To ještě překvapuje jako. A mimochodem, ano, i na tomhle krátkém placku platí přednost prava. Já si měl přednost, ale... Přednost prava. Přednost prava. Ale první zastavíš, ty vole, se rozjedu, tam letíš. Protože on mi tam letí do toho. Na hlavu, vole. Já jsem to jako, na hlavu. Jsem přednost prava. Co bylo to čekání na hlavu? Mám kameru. Dělo, mám kameru. Mám kameru, nevyhrožuj. No, jako? Mám kameru, nevyhrožuj. No, co jako ty blbečku?
Šafér kamionu. Čo, ten kamion jak zažil, jo? Co tu je nějaký? Sobota večer, je to živé. Tak si gang? Tak jako... Prostě živé, no. Čo, ty si asi píčka, ne, vole? A tak já tu vylezu. Dobře, na takhle. Čus, čus. Tak ale jako... To, jako, no, co k tomu dodat? Ale vybavuj se. Ale pořádně mohl vyfokovat nebo vytrhnout z auta, takže... Takže vlastně úspěch. Jo, mě zajímalo, jestli jsi jako věděl, že vlastně nemáš všechno. Surprise, motherfucker! Ale ne, nebojte, nespravili to. To byl jenom nějaký asi jednorazový zkrat. Pořád to nefunguje. No. Oh shit, not good. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Mimochodem, pamatujete si tady tenhle záběr, kdy fanoušek přehlídl auto? A já jsem se v kompilaci docela podivoval, jako jak je to možné. No, tak jsem si to vyzkoušel na vlastní kůži. A můžu potvrdit, opravdu to možné je. Ne, ty to ne, pozor. Kubo, hej, jsem tam neviděl, ne, normálně zatím, hej. Takže, dávejte pozor. No a pokud by vám psychopatů nestačilo a chtěli byste další konflikt, tak se můžete podívat na předchozí kompilaci. Ty volíš, ty strany, nebo tě vytáhnu!